Nazdar, vítám u mého dalšího videa a dneska tu máme Annihilation Jaký? Skywars a je tu se mnou Hitkar. Dobrý den. Pojď dělej. Ricky, ty No, seš. no, tu jsem, před tebou. 3, 2, No, 1, teď. Takže, jak vidíte, mám hacky, jsem si jen tak stěhal na zkoušku. Jsi tady se mnou, už potom. Já už tady hraju. Čo? Jsem se přidal sebe tokrát 3, 2, 1. Počkej, nevím, či jsme spolu. Nejsme. Tak si dáme rychle jednou bez sebe. Já jsem si dělal hacky, tak na zkoušku, lebo už fakt mě baví na tomto serveri hrát s takými hackerami. Stále tu někdo hackuje. Každý na tomto serveri hackuje. Tak jsem se nasral, povedal jsem si, ťahujem hacky a to. Ale to fakt nešlo. A Mirus ich má tiež Hitkar má ich tiež stiahnutá, ale som kliknul na TNTčka, čiže musím bežať preč. What the fuck? Follow. Mám TNTčka lávu, OMG poklad. Mám TNTčka lávu. Je to voda, tam voda, je to. Trperlu. OMG voda. Moc. Tu jsem tady... Kam já jsem skoro vyhrál, ani jsem se jakoby nehnul z místa. Teď čo, to si hodím rovno. Mám si koldebko. Ne, do ryti! Jsem zabudol zapnout kilauru. Ty vole, to najhlavnější jsem zabudol. Tak podáme rychle ještě jednou, spadni. Počkej. Vyzerám kilauru. Zechni do rána. A hlavně na animačných. Já jsem ho zabil. Wow, si cool. No a hlavně na Chtěl měl damage. hlavně na Annihilation, tam byli každý hacker, každý hacker tam hackoval. Každý Ne, tam hackoval. mě zabili. Tak Pojď, jsem se Kiki, naštval, poslední, chtěl jsem si pokusím hacky už, jak jsem hovoril. Kde seš? Tam, 3, 2, 1, teď. Very good. Jo, Merugi se připojil. Problém, vole? Řekněme, zase začneme, jo. Už jsme začali. Jo, už jsme začali. Kde jsou čestky? Nevím, kde jsou čestky. Okay. Jedna je v strome, jedna je za... Pojď, já už to vím. No. Jsem to našel. Nemám TNTčko. 6 enderpearl. Můžu být na prd bez nich. Slyšte jenom, aby ti tak náhodou nesestřelil. Pán miluje TNTčka. Nějaká truhla. A to je. Kde jdeš čestka? V strome. Insta damage. Ten se ti hodí. Žádný meč, iba drevený. No to se radši dobré tento. Idem na střed. Nedarí tě, nemá žádné jedlo, nevadí. Ti můžu dát sekirku, jestli chceš. Už mám meč. Ne, mám 2 meče, želez. Já už mám meč. Se potom nemůžem k tebe portnout. Budem týmovat nebo ne? To budeme týmovat. Portnem se, zoberem věci a portnem se. Počkej. Kde jsou? Já vyberám všechny věci a portnem se na Ej, ne, pojď. Ej, bacha. Jak spadol. No, jsme iba traja. Bacha, pojďme se k tobě. Wow. To strančkou, ty vole. Jo, a počkej, mám zapnutou kilauru. Vyhrali, vole. Ne, co? Ne, jak to? Ježišemaj. Tak teď má hacky, no. Ne, já jsem tě zabil. Už ti zabil fungují tebe. hacky, alebo čo? Jsem skočil. Já už si skočil. Jsem s tebou. Ne. Nebo ne? Za nás kývá, kebyže tu jde něco jako party, jako na Mindplexu. Bylo super. Teď to jde, myslím. No, jméno party. Já teď nejsem ve hře. Nejde. Tento příklad nepovolený v hře. No právě, já jsem ve hře. Jo, počkej. No ale teď na Mineplexu, to máš úplně stejně jako na Mineplexu tady. Jako, teď Mineplexu taky nejde ve hře. To ti jdem, aby se připojil na ten server. Proto je ta party. Oho. Ne, už jdeme, ne.
Ktorý ti? A poďme si dať ten šulin. Taky. Au. Skadiel. Au. Skadiel. Ježiši, to je hacker. Stop. Mapy. Ventrolku. To skvělé. Ten nether neznášam, ten nether je napad. Jungle. Bruins, Jungle, a Desert. To je celkom dobrá mapa, to Desert. Či gaz lidy, vole. Problém. Mám hacky, no. Koukaj toto. Vypadni, vole. Problém? Problém? On má anti-knockback, to je hacker. Já jsem na něj skočil, fláknul jsem do něj. 3krát jsem do něj fláknul a on stál jenom na místě. Vidíš, anti-knockback jsem se ano. Pojď, poslední, rychle. 3, 4, skač! Lak? Se mnou. Nevím, mám lak. No. Vypadá to, že Jo, ne. jsme spolu, super. Jo? Pravo, Tak já jsem zabral drevený meč. Mám železný. Ale to mi říká, a vole. To ještě, dneska mám kromp. Nemám kromp, s druhou stranou. Zase rukou. Jsou nějaký čestky. Pod tebou jedna a tam je. Taky pode mnou, takže ho nevidím. Pod tebou je prostě jedna. Stačí? Stíhám! Jo, tak Času dost! jsou dost. Je! Tak to musí končit. Tak Za 10. já někoho jdem zabít. Jen zabít jen toho. Já nemám žádný blok, mi to je jedno. Kam skacká ten debil. Teď to stihnu! Tak dělej. Jo. Někdo podobňou. To film, mně se zdá, kdyby byl někdo podobňou. Tak pojď, pozabijeme jich tu všetkých prostě. Já nemám ale vůbec nic, Ricky. No, už jsme jebali dva. Ne, Tak jsme 3. Pojďme se ke mně, nějaký se zabít. Počkej, jdem zabít toho dementa. Jo, zvedni se! Jo, to stíhám! Si připravuju. Vidím. Hej, tak já jdem rychle zabít prostě. Portni se na mě, dělej. Ne, já jsem spadl! Ježiši, toto neznášám, toto teleportování. Vyhrál si. Nevím tak, ale já skoču do vojdu. Ohledně. Super. Tak čau, no zatím. To skočil do vojdu. Tak zatím čau. Hele, mějte se vy tam ve videu a zatím čau. Hej, presne. Čiže čau. OK, čiže odišiel a len taký menší rýchlejský váš som si práve natočil a teraz idem rovno natočiť Bedwars po tomto videu. Dám toto video editovať a natočím Bedwars. Čiže uvidíme sa pri ďalšom videi, dajte like, odber, sa rád poteším, no a zase na tej lajky. No my sa proste uvidíme v ďalšom videu a bye bye.